Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání tady v projektu Detoxikuj život. Pro ty z vás, kteří mě neznáte nebo jste tu poprvé, mé jméno je Bára Englišová a jsem autorkou projektu a píšu knihy, přednáším a vedu terapie. Budu moc ráda, když dneska tady se mnou budete až do konce, protože já bych vám dneska zcela nestandardně chtěla sdílet můj osobní příběh, věc, která se mi stala před pár dny, konkrétně ve středu. A ráda bych vám na tom jednom konkrétním příběhu, který nějakým způsobem zasáhl do mého života, ukázala vědomé tvoření v praxi a vysvětlila vám ten proces, ten postup a ukázala vám, jak velký rozdíl je mezi tím, když budete reagovat pozemským způsobem, to znamená jakoby normálně, to znamená tak, jak je zvykem u nevědomých lidí nebo u lidí, kteří jsou ještě zavření, nejsou prostě napojení na ten svůj zdroj, na tu svoji duši. A nebo budete-li reagovat tím druhým způsobem, to znamená jako vědomý tvůrce svého života. Mezi těmi reakcemi v každé té jedné fázi té situace je obrovský rozdíl a zároveň je nepetyčný rozdíl mezi tím, co vám potom zpátky přijde do vašeho života. Takže já vás ještě jednou zdravím u dnešního vysílání, které bych mohla nazvat klidně taková případová studie a pevně věřím, že vás to bude zajímat a že možná na tom mým příběhu, který tu teď s vámi budu niterně sdílet, dokážete mnohem prospěšněji a mnohem lépe z toho prospěšného hlediska řešit to, co do života proudí vám. Protože ať už jste ve fázi, kdy jste na začátku toho tvoření, nebo ať už jste ve fázi, kdy jste kousek dál a přichází vám do života takzvaný dojezd, to znamená ty věci, které jste vytvořili předtím, než jste se rozhodli žít jinak, tak vždycky to pro vás bude mít nějaký význam, nějakou nosnou informaci. Víte, já jsem před několika měsíci dostala od distributora Kosmas. Kosmas asi všichni znáte, mají knihkupectví po celé republice. Takovou milou zprávu, že moje knížka Luna z Luna, kterou jsem v té době měla napsanou a kterou jsem chtěla vydat, byla vybrána do celostátní akce Velký knižní čtvrtek. To je taková jejich akce, má to mnohaletou historii a zkrátka to znamená, že ta kniha je mezi 12 knihami, které se prostě celostátně nabízí, jsou v médiích a tak dále. Já jsem velmi, velmi zvažovala, jestli tuto knihu do této akce svým způsobem chci zařadit. Jo, já jsem cítila radost a zároveň jsem cítila takový rozpaky, protože původně tato knížka byla jenom pro moje děti, původně to byla knížka taková niterná, kterou jsem jim tady jednou po mně zkrátka chtěla nechat, aby jim tu něco zůstalo, aby věděli, jak to bylo, když jsem se snažila s nimi takto pracovat v těch jejich dětských letech. A zároveň byla to moje premiéra na poli dětských knížek, takže jsem si říkala, měla jsem tam ne pochybnost, ale zvažovala jsem, jestli je to ten správný krok. A potom jsem se rozhodla, že ano, že ta akce je fajn, že nějakým způsobem sdružuje lidi s dobrou energií, protože z mého pohledu lidi, kteří rádi čtou a kteří čtou tyto věci, tak hledají tu svoji energii minimálně a chtějí navýšit svou vibraci, chtějí vědomě tvořit svůj život, protože jinak by se o podobné typy knih asi ani nezajímaly. A tak se Luna z Luna ocitla ve Velkém knižním čtvrtku. A abyste znali malinko zákulisí takovéto velké, poměrně důležité akce, tak to na mě jako takovou kladlo spoustu a spoustu povinností. To znamená, vaše kniha musí být napsána, musí mít určitý obsah a teďko řešíte další a další věci, to znamená korektorku, grafika, někoho, kdo nasází tu knihu, ilustrátorku a s každým tím jedním člověkem to je několika týdenní, měsíční komunikace, kdy ladíte ty věci tak,
aby zkrátka se dali dokupy a vyšel z toho celek, to znamená vaše knížka. A v tom velkém čtvrtku je to ještě složité o to víc, protože tam máte jasný termín. A protože velký knižní čtvrtek začínal teď ve čtvrtek, to znamená 24. března, tak už minimálně 3 týdny dopředu musíte ty knihy mít u toho distributora. Musí být vytištěné, musí být zkrátka finálně hotové a potom se už pouze distribuují do těch knihkupectví a lidem, kteří si je objednají na e-shopu. Věřím, že na tu knížku čeká i spousta z vás, takže nebojte se, knížka během pár dní přijde a prosím vás, vydržte toto povídání, protože se dozvíte spoustu informací, které by vás mohly zajímat a zároveň mohly být pro vás přínosné. A tak ta knížka vznikala. Ta Kluna z Luna prostě vznikala, ilustrace, všecko bylo hotové, já jsem z ní měla neskutečnou radost a navezli jsme knížky z tiskárny rovnou do skladových prostor Kosmasu a do mých skladových prostor, které jsou v Brně, protože tam mám externí firmu, která vám potom knížky distribuje, když si je objednáváte u mě na webu. A tak nějak jsem si vydechla, protože jste i vy psali spoustu mailů, kdy už přijde Luna z Luna a tak dále, a říkala jsem si tak, a 24. března to vypukne. No. Já jsem ten víkend předtím měla workshop v Krušných horách na Cínovci, kde se sešla teda neskutečně skvělá parta lidí. Jo, a my jsme tam dělali poměrně hlubinnou práci, co se týče psychiky a vědomého vytváření a kombinovali jsme to s poměrně náročnými outdoorovými aktivitami, to znamená, šli jsme třeba 3 hodiny lesem po mokřadech a tak dále. A vládla tam neskutečná energie. A samozřejmě, když podporujete skupinu skoro 20 lidí, tak tím žijete ty 3 dny, takže vás to jakoby natáhne a svým způsobem by se mohlo říct, že vás to i vyčerpává, pokud by se člověk nějak nedobíjel, ale jste toho plni, jo? Nepřemýšlejte o tom ostatním, to tak nějak plyne. A já si vzpomínám, že na tom workshopu, když jsme šli tím lesem a já jsem konzultovala jednotlivé lidi, po jednom šla jsem vzadu na tom chvostu, tak když se střídali 2 lidé, jeden už byl hotov a šel dopředu a jeden vlastně měl namířeno ke mně, tak mě proběhla hlavou myšlenka, že toho je příliš. Že toho aktuálně je poměrně příliš a že to je poměrně všechno důležité, protože běžel workshop, věděla jsem, že za 4 dny spouštím roční klubovou cestu, kde musím opravdu rok aktivně pracovat a chci to dělat, protože pro mě je to splněný sen společně s vámi tu cestu ujít, tak jak ta cesta je a ne tak, jak si někdo může mylně domnívat. Zároveň jsem věděla, že bude ta autogramiáda v ten čtvrtek a začíná ta akce od toho Kosmasu a na to se napojila spousta dalších věcí, které po nocích dělám. A já jsem si přistihla, jak jsem si řekla, že by bylo fajn, kdyby se to trochu zpomalilo. A jakmile mi to proběhlo hlavou, tak hned druhá myšlenka byla ne, netvoř to. To jsem si řekla sama sobě a vnímala jsem, že jak jsem v té extrémní energii, která tam proudila, a protože když proudí kolektivní energie, tak se všecko děje mnohem rychleji, tak jsem zároveň vnímala, že to je malér, že už to tam je, že už to tam někam putuje. No, hodila jsem to za hlavu, protože ke mně došel další velmi milý člověk z té skupiny, takže jsem konzultovala dál a nechala jsem to být. A to bylo v sobotu. Pak byla neděle, pondělí, úterý, to mi tak nějak splývá a najednou byla středa a já jsem si říkala, že zítra, to znamená ve čtvrtek, jedu do Prahy na tu akci, na tu autogramiádu od Kosmasu. A byla to moc hezká akce, k tomu se dostanem. A těšila jsem se na pana Vizinu, který moderuje už roky, těšila jsem se na lidi, kteří tam přijedou a říkala jsem si, bude to fajn. No a 23. večer nebo odpoledne mi zazvonil telefon.
A v telefonu se ozvalo, mimochodem telefonát pocházel z kosmosu, a ozvalo se, že všechny knihy v mnoha tisícovém nákladu Luna z Luna se musí stáhnout ze všech prodejen a že v nich je tisková chyba. Takže v první řadě se mi jako zatemnilo před očima, protože když si představíte, že jste v celostátní kampani a máte následující den jet na akci, kam přijedou lidé, aby si koupili a nechali si podepsat vaši knihu, kterou vy s láskou prostě měsíce připravujete, tak je to zvláštní pocit. A pamatuju si, že jsem se zmohla jenom na otázku, že bych prosila teda, kde je ta tisková chyba nebo co se stalo. No a bylo mi řečeno, že v té knížce na třech místech chybí části odstavců. Tak primárně mě napadlo, jestli neudělal chybu sazeč, nebo teda grafik, takže jsem mu volala, kontrolovali jsme PDF, bylo to v pořádku. Potom jsme okamžitě kontaktovali tiskárnu a v tiskárně se kontroloval vrib, to je prý nějaká deska, na které se začíná vlastně tvořit ten obsah, který se bude tisknout. Ten byl taky v pořádku. A nebudu vás napínat ani zdržovat, zjistilo se, že pochybení je nějaký klasický tiskař, který zkrátka nehlídal množství barvy v tom ramenu, kterého jako nějakým způsobem rozprašuje nebo dává na ty jednotlivé listy, které se potom řežou. A víte, já ještě jenom do toho vsunu, ona je doba, kdy není papír. My jsme 2 měsíce po celé Evropě a pak po celém světě scháněli papír na knihu Luna z Luna, protože papír určité gramáže, on teda papír komplexně, po ovidové době není. Takže mě se zatemnilo před očima nejen při představě, že se bude schánět znova ten papír a že se to bude znova řešit a znova tisknout. O finanční stránce ani nemluvím, teď jsem jako přemýšlela, v té rychlosti to tam bleskově skákalo, jak to udělám a že teda budeme řešit asi 10 000 vratek. Jo? Nejde o to nevrátit lidem peníze, ale jde o to, že 10 000 úkonů musí někdo udělat a to je šílenost, to asi si umíte představit. A tak jsem tak jako se nad tím zamyslela a pak jsem se vyklidnila a řekla jsem si, ty jo, a je to tady. Protože Baru, ty i když máš pocit, že máš spoustu práce, tak jsi v obvyklý bublině. Ty jsi zavřená v nějaký svojí bublině, která svým způsobem, byť se někomu může zdát šílená, protože skoro nespím a opravdu pracuju a vy to prostě víte a často mi to píšete, tak pro mě to šílený už není. Pro mě je to obvyklá situace. Takže já jsem se sama uzavřela v té obvyklé komfortní zóně, kde teda mám ty bloky, kdy pracuju, bloky, kdy jsem přes den s dětmi a tak nějak jsem se v tom ukolébala, že to tak bude. A najednou mi došlo, a byl to okamžik, že přesně tahle situace, která se teď děje, je to, o čem já vám velmi často říkám. To znamená, že něco přijde a to, jak vy na to zareagujete, to, co vy uděláte za 5 minut, za 10 minut, za 30 minut, bude zcela zásadní pro to, jak se vaše další dny, potažmo týdny a měsíce budou odvíjet. Takže já jsem se nadechla, pak jsem si vydechla a zcela záměrně a zcela vědomně jsem komplexně otočila pohled na to, co se stalo. Takže primárně jsem přestala uvažovat o tom, jak by uvažovali normální v uvozovkách lidé, kteří nějakým způsobem do svého nitra a do vědomého tvoření nechtějí jít, nebo ho zatím zkrátka nevidí. Možná by byli v šíleném stresu, možná by si řekli, že to je neuvěřitelný malér. Možná by si řekli, že můžou seřvat šéfa tiskárny, co to zaměstnává za neskutečný joudy, který prostě nemají zodpovědnost ke své práci a zkazí pak úsilí mnoha a mnoha lidem. A zkazí pak radost mnoha a mnoha lidem, kteří čekají na tu knížku. Možná se mohla se zhroutit z toho, že to budu celý absolvovat znovu
a že nevím, jak to teda zvládnu, protože se mi zdálo těch úkonů tolik, že to bylo časově zhola nemožný. Možná se mohla brečet, nebo se vztekat, nebo se zkrátka zavřít doma, složit zbraně a koukat z okna. A já jsem si řekla a dost, to je přesně ta situace, kterou se snažíš pořád dokola předat těm lidem. A tahle situace už se mi několik let nestala, protože se snažím vědomně řídit to, co dělám. A najednou mi došlo, že na tom workshopu jsem jednou myšlenkou, která byla velmi, velmi energeticky podpořená, spustila tuhle linku. A začala jsem se ptát. Začala jsem se ptát a přemýšlet o tom, o čem to je, co mě to má naučit. A byla jsem otevřená tomu, že se to naučím hned, že na to nechci přijít až poté, co udělám plno emočních kroků, kterých potom budu litovat a budu je horko těžko napravovat. A tak jsem přijala jsem zodpovědnost za tu pochybnost, kterou jsem měla na tom workshopu, že jsem si zkrátka povzdechla, zda toho není moc, tudíž zdroj vám to nějak ukáže. Položí vám znova tu otázku. Přijala jsem zodpovědnost za to, že můžu zrealizovat nápravu a že ji můžu dělat hned, že to nebudu odkládat. Přijala jsem zodpovědnost za to, že musím vylít z mojí bubliny, která byť je pro mnohé nestandardní, tak pro mě je už standardní. A začala jsem konat. Celou středeční noc jsem jednala s tiskárnou, jednala jsem s Kosmasem, jednala jsem s různýma firmama, které nějakým způsobem se zaobírají dovozem papíru nebo distribucí papíru a tak dále. Bylo to velmi náročné, ale povedlo se. Protože ve chvíli, kdy já jsem se přepla a kdy jsem začala věřit tomu, že to napravím a že to bude trvat pár dní, tak ta chvíle byl ten klíč. To je ta chvíle, kdy vy jste schopni se zastavit v té obecné hrůze a říct si a dost. Nebude to tak. Nebude. Bude to tak, že mi ta situace ještě něco dá. No, skončilo to tak, že se mi okamžitě začaly ukazovat věci, které tato situace přinesla. Sehnali jsme papír, propojila jsem lidi, kteří papír mají a kteří se najednou vyrojili. Zkrátka, když bych to měla zkrátit, přes pána, který byl na workshopu a který zaregistroval můj příspěvek na facebookové stránce, jsem dostala kontakt na pána, který v ovidové době chápal, že by mohl dojít papír a předzásobil se. A díky němu jsem věděla, že seženeme papír na ty nové knížky. A propojila jsem ho s člověkem, který se mi stará o tisk těch knih. A myslím si, že tam vznikla do budoucna velmi solidní a velmi hezká spolupráce ve chvíli, která byla pro mnohé subjekty kritická. Zjistila jsem, že když se něco děje a když se nehroutíte a když to opravdu řešíte a věříte, že to vyřešený bude a ještě to bude mít dobrý dopad, tak se to tak stane. Zjistila jsem, že kolektivní energie napříč těchto věcí je naprosto úžasná a funguje, pokud vy do ní neimplantujete pochybnosti. Takže se to povedlo. Hned následující den, 24. března, když jsem jela na tu akci do Prahy, kde jste někteří byli, tak už se knihy tiskly znova v plnohodnotném nákladu a už za pár dní, maximálně do týdne, budou distribuovány do všech knihkupectví a k vám domů, kteří máte tuto knížku na zrovna objednanou, tak zhruba za týden, maximálně 8-9 dní, ta knížka bude poslaná k vám domů, protože jsme docílili toho, že se tiskne ve dne v noci a ty knížky zkrátka budou. Na té akci jsem zprvu se cítila zvláštně, protože když jedete na přímý přenos, který
teda vysílá Česká televize a kde máte vyprávět o knížce a vnímáte v publiku lidi, kteří si pro tu knížku přišli a vy jim ji tam nemůžete podepsat, protože tam mají jenom ty knížky, kde jsou ty tiskové chyby, aby jim to ukázali. Tak je to znova velmi, velmi, velmi zvláštní pocit. Ale stalo se to, že ti lidé, kteří tam byli, chtěli i ty poškozené knížky. I když se jim to ukázalo, i když se jim to řeklo, tak přemluvili. Přemluvili někteří distributora a dokonce, jak jsem zjistila, podle vašich zpráv na Messengeru jste někteří přemluvili i knihkupce, než ty knihy zabalili a stáhli z prodejen, aby vám je prodali i s tou vadou. A psali jste mi, že vám nevadí, že v té knize chybí 6 vět, že vám to nevadí, že tu knihu chcete, že chápete, co zatím bylo práce, a musím říct, že pro mě to bylo extrémně niterně silný. Takže já bych tímhle vysíláním chtěla poděkovat vám všem za trpělivost a chtěla bych vám poděkovat za to, že jste přišli. Budu s váma sdílet fotky na facebookové stránce, budu s váma sdílet videa a pevně věřím, že přijdete i na akci do Hradce Králové, kde určitě budu a kterou můžete najít na velkyknižnýčtvrtek.cz v sekci akce, takže pokud se chcete vidět, obejmout, potkat, tak přijďte, pokud jste z Hradce a okolí. Jinak mě pak můžete vidět 24. dubna na festivalu v Plzni, kde budu s Járou Duškem a Honzou Rakem povídat o vědomém vytváření života od 2 hodin. A chtěla jsem vám kromě poděkování říct takových 6 věcí, které považuji za velmi, velmi důležité, pokud si chcete udržet to prospěšné myšlení každý den a nechcete si do vašeho života přivolávat situaci, která se vás bude snažit takovýmto extrémním způsobem posunout zase dál. Přestaňte stavět kolem sebe zdi. Víte, my často kolem sebe stavíme zdi. Nechceme dávat najevo city, nechceme dávat najevo pocity a stavíme, představte si takové jako cihly, na každé by bylo napsáno rozum a stavíme rozumné zdi. A děláme to. Děláme to velmi často. Pojďme se na to vykašlat a pojďme raději vytvářet křižovatky a, nebo kruhové objezdy, na kterých se můžeme společně scházet, kde můžeme společně komunikovat a kde můžeme spolu tvořit. Pamatujte si, bod 2, že vaše jediné slovo, jediný dotek, jediný úsměv má potenciál někomu změnit den. Můžete to udělat k dobrýmu a můžete to udělat i ke špatnému. Někdy stačí i jenom, jak se zatváříte. Mějte to na paměti, protože to velmi podceňujeme a nechápeme ten potenciál, který máme a díky němuž můžeme někoho povznést do výšin anebo zadupat do země. Třetí bod, o kterém jsem chtěla mluvit v návaznosti na tento můj příběh, je, že často si říkáme, to zvládnu sám, nebo zvládla jsem to sama. Tato věta mimochodem je i u mě na webu, protože jsem zvládla obtížnou situaci sama, ale de facto, když se nad tím zamyslíme objektivně, není to úplně pravda. My si často myslíme, že jsme to zvládli sami a máme na mysli, že jsme nikomu neřekli o pomoc a nebo nám někdo nepodal pomocnou ruku. Ale víte, nic nezvládáme sami. Nic. Vždycky se děje to, že nás něco inspiruje, že nás něco k něčemu posune, že něco vidíme, že zažijeme nějaké setkání, které v nás něco rozsvítí a otevře ten náš potenciál. Velmi málo kdy to je jenom o nás, ale je to o té kolektivní energii. 4. bod. Pojďme se společně učit naslouchat víc než doteď. Protože to, že posloucháme druhýho,
to je teprve druhý stupeň. Ten první je, že ho neposloucháme. Ten druhý je, že ho posloucháte. Ale většinou jenom, abyste zaregistrovali pauzu, kdy můžete začít mluvit vy. Pojďte naslouchat. Pojďte naslouchat lidem. Neposlouchejte jenom to, co říká jejich věty, a naslouchejte, co je za nimi. Protože každý nemá to kouzlo, aby uměl ve větách sdělit to, co potřebuje sdělit. To vidíte na tom, jak se tváří na jeho intonaci hlasu, nebo to ucítíte. Naslouchejme. Pátý bod. Pro dnešek a pro toto vysílání je: nastavujte míru lásky plnosti. Nastavujte vy tu laťku lásky plnosti. To znamená, ať už se na vás někdo utrhne, ať je na vás někdo nepříjemný, ať vás někdo poníží nebo je ironický, buďte jiní. Protože to, co se děje jemu, to je jeho boj a to je to, čím on tvoří svůj osud. Ale nemá to nic společného s vámi. Nemá. S vámi má společného to, co budete říkat vy, jak budete reagovat, v jaké budete energii. Mějte to na paměti a nastavujte kolem sebe laťku lásky plnosti výš. Je to potřeba v dnešní době obzvlášť. A poslední bod, který jsem vám dneska chtěla říct, pojďte udělat někoho šťastným. Pojďte každý den udělat někoho šťastným. I kdyby na okamžik, i kdyby cizí dítě, který potkáte na ulici a věnujete mu úsměv, nebo vaši babičku, protože zvednete telefon a po týdnu ji zavoláte, nebo sousedku, že jí podržíte dveře, pojďte někomu vyloudit úsměv na rtech. Pojďte to udělat každý den. Kdyby každý z nás udělal tuto maličkost každý jeden den, tak tady nebudou chodit zamračení lidi a tady nebude se kultivovat žádná neprospěšná energie. Prostě tady by se nám žilo krásně. Takže přestaňme ukazovat, co, kdo, jak, a pojďme se ponořit sami do sebe a zkusit světu dát víc, než máme pocit, že nám dává. Protože tady ta cesta začíná a já jsem na ní s vámi. Děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání, které bylo o mém konkrétním specifickém příběhu. Děkuju, že mi píšete krásný maily, že se těšíte na knížku Luna z Luna. Já vám ještě na Instagramu, ne, tam už jsem vám ukázala fotky, kde byla ta vada, ale já vám to dám i na Facebook a budu mít i webovou sekci, kterou teď stavím, jmenuje se Aktuality, a tam najdete vždycky všechno, co se děje. Děkuju za vaši trpělivost, že počkáte pár dní navíc na tuto knížku, která z mého pohledu má potenciál ve vašich dětech díky vám, díky tomu, že jim ji pořídíte, probudit něco úžasného. A ještě bych vám chtěla říct dvě věci, které chystám a z kterých mám radost. Ta první je křest mých knížek, jak Detoxikuj život, tak Luny z Luna. Křest bude probíhat v Praze a vypadá to na přelom května června. Termín najdete na webu i na stránce, tady na Facebooku. A budu moc ráda, když přijdete. Bude tam omezená kapacita, ale snažím se najít prostor a místo, které se mnou bude rezonovat. A zároveň tam bude místo pro lidi, protože já chci být mezi vámi. Já chci chodit mezi vámi, já se chci s vámi obejmout, chci tam s vámi jako být, pobít. Neskutečně mě to naplňuje a potřebuju to. A tato interakce mi přijde velmi zásadní a důležitá, pokud ta kolektivní energie má nějakým způsobem růst. Takže se moc těším, budu ráda, když dorazíte. A ještě úplně na závěr, na podzim vyjde knížka, které by se dalo říkat pokračování knihy Detoxikuj život. Ale to bych předbíhala, protože ta knížka má potenciál, pokud jí dáte šanci, změnit váš svět. Takže moc se na vás těším, napište mi do komentáře cokoliv vás k tomuto vysílání napadne, protože pro mě je to opravdu niterné sdílení a jsem ráda, že jste tady byli. Mám vás ráda a mějte se fajn.